Všichni vás zdravím u dnešního videa. Dneska to bude druhý díl zásadních otázek, které mě pronásledují. Prostě takové věci, které se mi honí hlavou a já reálně nevím na ně odpověď, a nebo sice vím, ale stejně to tady někde nedokážu zpracovat. Mělo by to být jakože vtipné video, jak říkám, druhý díl, takže jestli jste neviděli první, tak vám to tady někam hodím. S tím, že myslím si, že ten první byl o něco vtipnější. Dneska tady mám taky takové jakože prostě vtípek věci, ale mám tady i nějaké opravdu k zamyšlení. Já nevím, prostě já dneska takovou vážnější náladu. Vstala jsem v 7, šla jsem na odběry krve a brali mi ji na 3x. Bylo to strašný, mám se úplně trauma. No, tak co byste prostě chtěli? První věc, ta mě napadla dneska ráno u snídaně a vím, že je to věc zkusu, ale proč nenatočili další díly comebacku? Reálně máme tolik. Z mého pohledu, já vím, že to je strašně subjektivní, hloupých a prostě pitomých a trapných seriálů a jak to, že je milion dílů Ulice a Ordinace v růžové zahradě a prostě já nevím čeho všeho, ale konečně nějaký dobrý seriál, comeback, a oni ho zruší, prostě jako nejsou, proč nejsou další díly? Já se na to dívám k snídani a strašně mi to baví a už znám všechny na spaměť, už bych docela potřebovala jako nějaký nový, tak dejte vědět, jestli s tím souhlasíte nebo ne. Kde se vzala taková ta móda chodit v zimě s odhalenými kotníky? Prostě mít tenisky, nic, holej kotník a tam až začínají někde kalhoty. Vždyť to musí být strašně, já nevím, nepříjemný a musí těm lidem být zima, nebo já nevím, ne, nebo prostě. Je zvláštní to, že když já si vzpomenu na mě, třeba na základce, nebo možná na začátku střední školy, tak taky jsem se oblíkala v zimě strašně málo a bylo mi teplo, takže možná, že fakt člověk je starší a je mu větší zima, ale já nevím, já když to vidím, tak je mi z toho tak nějak, nevím, úzko a nepříjemně a je mi zima i za ty slečny. Ale připadá mi, jak jsem teď teda zmínila to s tím věkem, že reálně podle toho poznáte, kolik asi těm lidem je. Že většinou tohle to dělají ještě tak středoškoláci, ale v momentě, kdy už třeba jste na výšce a jste starší, tak už si asi více ceníte svého pohodlí, než toho, jak vypadáte. Tohle mě napadlo, když jsem se dívala na vlogy od Caseyho Neistata. Jak to, že mu nikdo neukradne vybavení? Určitě jsou vlogeři, kterým ukradli vybavení a ty super drahé kamery, ale když se podíváte, on to i někde říkal, že rozfákal spoustu foťáků, ale nikdy mu žádnej neukradl. A přitom on tam má vyloženě záběry, kdy nechá foťák na Rušné ulici a chodí sem a tam a někam odjede a pak někam přijede. Moje představa toho, že bych někde nechala svůj drahý foťák, který asi není tak drahý možná jako ten jeho, určitě ne, ale i tak stál dost peněz, které jsem prostě do něho musela investovat a nikdy bych tu zrcadlovku nechala válet s tím, že to je v pohodě, někam odejdu a za chvilku se vrátím. Nemám absolutně důvěru v to, že by mi ho někdo neukradl. Když jsme u té techniky, tak je tady ještě jedna věc, která mě strašně, já nevím, prostě mám úzkost z toho, když to vidím. A to je, když někdo nosí foťák, třeba vyloženě zrcadlovky, jen tak na rameni, že to má jen tak přihozené jako kabelku. Často to vidím u turistů, vždycky, když jsem v Praze, tak to u někoho vidím. Ale viděla jsem to třeba i ve videích různých právě těch vlogerů. A taky si říkám, kruci, jenom štejchnete o zeď a máte rozbitý sklo, nebo vám to může snad někdo ukrást, nebo vám to prostě někde spadne, nebo já nevím, omylem. Tady na tohleto odpověď znám, ale stejně mě to jako nepřestalo fascinovat. A jestli se na mě dívají někteří influenceři, tak mi dejte vědět, že třeba jste zažili něco podobného. Já jsem mývala blog, který už teda není, já jsem ho stáhla, není prostě veřejný. Každopádně, ještě nedávno byl a řekněme, že poslední příspěvek tam mohl být třeba 2 roky starý. Jako evidentně mrtvej blog, nic se tam nedělo, žádné nové příspěvky, nic. A stejně mi každý měsíc přišla nějaká nabídka spolupráce. Strašně se nám líbí váš blog, nemohla byste pro nás udělat, já nevím, nějaký článek nebo prostě nějaký fotky nebo něco, strašně se nám líbí váš obsah. A říkala jsem si, jestli ty lidi, co sedí tam na té pozici a komunikují takhle, vyhledávají influencery na kampaně, jestli na to úplně kašlou, a nebo si říkají, ne, to je v pohodě, leta to prostě rozjede, poslední 2 roky nic, ale jo, kvůli nám to napíše. Jste takový trochu jako divný, ne? Myslím si, že asi vyloženě holčičí otázka. Existuje nějaký suchý šampon, který, když si pořád hážete přes den vlasama, různě se s nima hrajete a podpíjáte si hlavu a tak, tak na konci dne nebudete mít všude opadané takové ty bílé kousky. A tohle je můj životní problém. Vím, že je to prostě strašně hloupý, ale já jednou za čas používám suchý šampon, protože si chci samozřejmě prodloužit tu dobu, než si budu muset mít hlavu a prostě se mi nechce třeba, že jo, to je jasný. Každopádně já nosím v podstatě samá tmavá trička, jako 90% mého šatníku je v černé barvě, takže
cokoliv bílého, ať to jsou lupy nebo suchý šampon, spadne na ramena, tak to jde vidět a vypadá to strašně trapně. A že jsem opravdu nikdy nenarazila na žádný suchý šampon, který by tohleto vůbec jako prostě nedělal. Tohle je spíš taková asi vlastnost, ale stejně to zásadní otázka, kterou nenávidím a reálně už jsem kvůli tomu musela udělat čistku ve svém Facebooku. Proč někteří lidi nenapíšou jednu delší zprávu, ale napíšou třeba 50 malých? Mně se otevírá, jak se říká, kudla v kapse. V momentě, kdy ještě máte zapnuté zvonění nebo vibrace a teď najednou někomu napíšete zprávu, třeba ale nesejdeme se zítra a najednou slyšíte ting, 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 ting a podíváte se, je to prostě milion zpráv jako ahoj, no nevím, zítra nebo možná ve středu. To, co je napadne, tak to napíšou a pak je napadne něco jiného, tak to zase napíšou a prostě vám tam pořád neustále skáčou ty zprávy. A když jsme u těch zpráv, tak další věc, která asi jako není úplně vtipná, i když může být někdy prostě. Proč si lidi po sobě nečtou e-maily? U toho, když si píšete zprávy s kamarádama, tak to je jasný, že někdy si to přijde, říkáte si, ježišmarja, co jste tam napsala, ještě třeba nějaká taková ta autokorekce a vyleze vám z toho úplně něco jiného. Může to být vtipný. Ale když píšete oficiální e-mail, já nevím někomu, v práci, ve škole, co já vím, a přijde vám něco, kde je úplně zjevný, že ten člověk si to po sobě nepřečet, že to není o tom, že by mu tam ujelo nějaké písmenko, ale že tam má třeba 10 hrubek, že tam má překlepy, že tam má špatně čárky, že tam má špatně úplně všechno. A potom si říkám, tyjo, proč já se s tím vůbec tak dělám a proč já úzkostlivě si kontroluji ten e-mail, abych nevypadala jako pitomec před těma lidma, když ostatní na to evidentně asi úplně kašlou. Přišel vám někdy takový úplně jako e-mail, kdy jste se zarazili, že to snad není pravda, nebo že tam byl nějaký hodně vtipný překlep? Jako jo, tohle asi není až tak otázka, která by sem patřila, ale stejně to vždycky pobaví a zajímalo by mě, jestli tak máte taky. Když sedíte u učního a jste třeba už u té sestřičky a přijde tam někdo další a vlastně vy tam ještě třeba čekáte, než jdete do ordinace a během toho ona už ho vyšetřuje a dělá takové to ABC a prostě má číst ty písmenka, taky se díváte, protože mě přijde, že to dělají úplně všichni, že se chceme porovnávat, ale prostě jak to, že to má úplně každý, já jsem nikdy neviděla nikoho, kdo by to neudělal. Že zahlídá, jestli jako vidí líp, alebo jestli vidí hůř než ten člověk, který ho vyšetřují. A na konci je takové to, jako, jo, dobrý, nebo, tak to jsem neviděl. Ale každý, vždycky, když tam sedím, tak se prostě ten člověk musí podívat. Teď vážně, celá zásadní otázka. Vážně někdo může vidět do budoucnosti, třeba jak má PTE a jak se dělá v nějaké té jeskyni a prostě vyštila a jak... Já jsem měla nějaký dokument, kde vlastně říkali, že fakt opravdu některá proroctví sedí na dnešní dobu, že informace budou létat vzduchem a lidi budou létat vzduchem a tak. A to je wow, to je fakt úžasný. Ale potom se tam zmiňovali, že spousta těch věštců a věštkyň, jak byly v těch jeskyních, tak tam pravděpodobně unikal plyn, to znamená, že mohli mít halucinace a tak. Napojili se vážně na nějaký, nevím, kanál do budoucna a viděli, co teda bude. A nebo vlastně těch předpovědí je tolik a každý si může říct, myslím si, že takhle to bude za, nevím, 100 let, za 1000 let, že nějaká v rámci pravděpodobnosti prostě vyjde? Nevím, jestli tohle je problém jako českého školství nebo obecně, teď pořád čteme všichni o finském školství a tak, ale proč se na školách učí věci, které, jo, reálně nevyužijete v životě, to je jedna věc. Nevyužijete je ani v tom oboru, který vlastně studujete, to je jako ještě horší, to je druhá věc. Ale že to jsou věci, které jsou vlastně zastaralé už v momentě, kdy se učíte. To znamená, že se učíte úplně zbytečně, jenom abyste vlastně udělali tu zkoušku, abyste mohli jít dál. Ale věnujete energii a čas, abyste se naučili něco, co vlastně víte, že je jako nesmysl, že prostě to nikdy nepoužijete a že to budete muset okamžitě zapomenout. Já jsem teď měla prostě jedno učivo v informatice a musela mě ho doučovat kamarád a on se smál a říkal, ty ale víš, že se to poslední 20 let nepoužívá, on opravdu je z oboru a reálně pracuje prostě ve firmě, kde tyhle ty věci řeší a říkal, to jsem se učil taky jsem nechápal, proč se to učím a prostě vůbec se to nepoužívá a potom jsme se to ještě doučovali nebo šli jsme na pivo a ještě jsme tam jako probídali nějaké příklady a přeslechl nás vlastně člověk, který seděl u vedlejšího stolu a potom říkal, jo, já dělám pro tyho ČSOBčko něco, prostě nějaká jako vysoká pozice a právě tam něco ohledně IT.
A zmáze, to, co to máte jako za vykopávky, to se vážně učíte, co to bylo? To byly vývojové diagramy, prostě takové to kreslení. A říkal, to vás nutí se učit v dnešní době, když to nikdo nepoužívá. A je to strašně frustrující, já nechápu, proč to tak je. A když vidím něco takového, tak mám pocit, že moje IQ hodně klesá, ale proč lidi pod fotky a pod obrazy do popisku píšou přesně to, co vidíte? Já chápu, když máte nějakou abstrakci a chcete popsat vlastně, co tam ten člověk vidí, aby se reálně mohl něco představit. Nebo když, já nevím, tam potřebujete napsat, jak vznikla ta fotografie. Chcete tam prostě vyjádřit něco víc, nějakou myšlenku, přidat něco navíc. Ale když máte fotku lampy a potom napíšete lampa, nebo obrázek psa a potom je napsané pes. A poslední věc, která mě napadá často, když čtu různé komentáře na internetu. Je možný, že v dnešní době, kdy je tak obrovský informační přetlak, máme tolik zdrojů, tolik možností, máme internet, kde si vlastně na každé téma dokážeme najít milion různých odkazů, které nám vlastně říkají, i jestli to je pravda nebo není pravda, proč je, proč není. Spousta protichůdných názorů, ze kterých si musíme vybírat, spousta polopravd, spousta lží, tak jak se říká, že prostě opakovaná lež se stává postupně pravdou. Záleží jenom, jak dlouho to budete opakovat. Je možný, že díky tomu lidi hloupnou, že vlastně už nedokážeme odlišit, co je pravda a co je lež, protože toho je tolik kolem nás a každý říká něco jiného. A myslím si, že asi i upadá morálka, že lidi lžou více než třeba kdysi, když se podíváte na politiku, tak mi to tak aspoň přijde. A potom si vybíráme z těch informací tomu, čemu budeme věřit, spíše vlastně podle toho, která informace nám přijde uvěřitelná nebo sympatická, nebo člověk, který říká, nám připadá sympatický. Zkrátka, tak jak jsme měli více a více a více a více znalostí, je možný, že teď jsme se dostali už jako za tu hranici a už to půjde jenom dolů a budeme hloupější. Budeme se třeba více spoléhat na technologie. Teď jsem viděla nějaký dokument a ukazovali tam robota, který dělal kávu. Že nemyslím jako kuchyňského robota, ale reálně mu zadáte nějaký program a on si vezme hrneček a udělá úplně všechno. Že lidi postupně ztratí i motoriku, že už nebudou umět dělat různé jemné úkony a tak. Co když to s náma jde z kopce? Tak jo. To bylo asi všechno. Já vím, bylo to prostě dneska vážnější. Já říkám, ty odbery krve mě dneska fakt zmohly. Tak, budu se těšit na vaše komentáře a uvidíme se příště, tak se mějte krásně.